já vás tu vítám. Já jsem si na dnešní cvičení připravil ještě nějakou praktickou takovou část k tomu urychlování a jak jsem sliboval na přednášce, předvedem si tady jednak několik, nebo ukážeme si několik algoritmů na průsečík paprsku s trojúhelníkem, průsečík paprsku s boxem. Ukážu vám, že jsem do té naší repozitory sdílené přidal takový příklad, ze kterého i vyplyne, jak by se to používalo, kdybyste to chtěli sami použít v nějakém tom rozšíření, ale příklady z textur, které byly teď na konci dnešní přednášky, ty odložím až na příští týden, protože toto o těch texturách budeme mít víc. Začneme něčím, co jsem vám už, já jsem si nemohl jako pomoct a u víkendu jsem vám ještě napsal nějaký mail, protože jsem si uvědomil, když jsem jako editoval tenhle ten minulý obrázek z minulého týdne, tak jsem tam říkal takové věci, které jsem si vlastně pořádně rozmyslel, ale nejsou úplně optimální. Jako ve smyslu ne, že by to nešlo použít, ale není to příliš chytrý to dělat takhle. Dá se tam ušetřit. Začnu tím, že se vás zeptám, jestli jste se nad tím někdo zamýšleli. Jde o jedinou věc, udělám takový stručný shrnutí toho, co tady bylo minule. Říkal jsem, že v datové struktuře scény tam může být několik částí, které jsou nezávisle akcelerovány nějakými stromy. A tady jsem kreslil takový obrázek, kde se vlastně třeba tahle ta část vlevo dole a tahle ta část vpravo akcelerují dvěma nezávislými třeba BVHčky a normálně je to součástí hierarchie scény. A pak jsem říkal, že každá ta část, třeba se zaměříme na tuhle, co je tady vlevo dole, je ve skutečnosti složená z nějakých těles, které jsou právě z těch trojúhelníků a oni do toho stromu si každý to těleso dá svý trojúhelníky. Takže princip je, abyste měli co největší nějaký celky, který mají smysl, který se třeba sami o sobě už nebudou měnit, myslím, tvar jejich se nebude měnit, tak aby se tam prostě všechny ty trojúhelníky naskládaly, nasypaly na jednu hromadu a pro ní se postavil ten optimalizační strom. Nějak jsem se jako neuvědomil, jak jsem to tady psal vlastně při tom cvičení, že se to vlastně dělá ještě, dá se to udělat chytřic, než jsem tady navrhoval. Nech tyhle ty uzly, co jsou tady takhle v té levé části pod tím svým kořenem, pod tím svým jakoby otcem, jsou všechny složeny z nějakých trojúhelníků. Co budeme potřebovat, zkuste si to teď chvilku představit, jakože počítáme průsečík, ve scéně nějaký paprsek a ten průsečík najdeme uvnitř tohohle BVHčka. Co pak budeme potřebovat vědět? Budeme potřebovat vědět, z jakého je to tělesa, budeme potřebovat vědět nějaké další parametry, budeme třeba potřebovat vědět materiály a tak podobně. Jinými slovy, my jsme sice tyhle trojúhelníky tady odsáď tam na začátku nasypali, proto aby se efektivněji sdělali průsečíky, ale my zpátky potřebujeme poznat, z jakého tělesa ten trojúhelník pochází, jo? Odkud byl. A dneska se velice hodí, že jsem v posledních 10 minutách přednášky říkal o texturách a o těch 2D texturách, o jejich mapování, tak si to tady ještě jako připomeneme. Tenhle obrázek jsem kreslil už minule, ale dneska ještě víc to máte jakoby aktuální. Pro výpočet těch povrchových souřadnic, UV, těch 2D texturových souřadnic, bychom vlastně ještě taky potřebovali vědět, kde v tom trojúhelníku se ten průsečík nalezl a jakoby si to přepočítat, řekněme, na souřadnice, které už budou uvnitř tady tohodle plátu. Když si to představíte, já to tady ještě vlastně takhle dokreslím, možná udělám, jenom tady využiju tu mřížku, kterou tam mám na té stránce. Jo, představte si, že naše plocha je takhle složená z trojúhelníků, vznikla pravidelnou teselací, takže tohle jsou řádky a sloupce, ty vytvoří nějaké čtverce, nebo před deformací čtverce, potom se to ještě třeba takhle rozdělí a jsou z toho trojúhelníky. A vlastně by se dalo říci, že kdybyste věděli, vždycky jste třeba v tomhletom čtverci, tady byl ten průsečík, tak můžete celkem snadno spočítat to, co potřebujeme. Jo? My potřebujeme souřadnici U, tady je to třeba tu horizontální, a V, tuhle tu vertikální. Jo? To jsou dvě reální čísla pro tenhle ten průsečík. Možná začneme tady jako od konce. Já jsem vám taky sliboval baricentrický souřadnice, jo? Takže ještě tady takhle nakreslím, odjedu si tady tím, nakreslím baricentrický. Kdo by nevěděl, tak poslouchejte, to je důležitá věc. Dokonce jeden z těch chytrých algoritmů přímo je na tom založený a celý pracuje v baricentrických souřadnicích. Když máme trojúhelník ABC, tak jakýkoliv bod uvnitř toho trojúhelníka se dá vyjádřit jako
nějaký koeficient, já to použiju takhle, malý a plus malý b krát velký b plus malý c krát velký c. A, b, c jsou reální čísla, jsou všechny mezi nulou a jedničkou a dokonce je to tak, nebo ne dokonce, máme trojúhelník, tak tam platí, že jejich součet je jedna. Tomuhle vyjádření nějakého bodu x uvnitř trojúhelníka pomocí baricentrických souřadnic, pomocí prostě trojice A, B, C, tomu se říká baricentrické souřadnice. Z téhle rovnice plyne, že je to o jednu dimenzi menší. My nepotřebujeme všechny tři čísla, stačí jenom dvě. To třetí se dopočítá. Jo? Chtěl bych upozornit, co je na tom ještě jako zajímavého. Je to vlastně konvexní. Tohle jenom říká, že vnitřní body trojúhelníka jsou vlastně konvexní kombinací jeho vrcholu. Jo? A podívejte, vrátíme se zpátky tady k tomu obrázku, kde byla ta trojúhelníková síť. Koukněte tady, je to úplně přesně. Jo, jsme v nějakém tom trojúhelníku. Kdybychom tam měli ty baricentrické souřadnice, tak já ho tady takhle nakreslím zvětšeně, ten trojúhelník. Nebudeme dělat nějaký důkazy matematický nebo složitý odvození, ale tohle je docela jednoduchý, co vám teď řeknu. Kdybyste chtěli tu vodorovnou složku souřadnice, tu UU, tak podívejte, tyhle dva vrcholy, tenhle a tenhle, dávám nad sebou, takže oni mají tu vodorovnou složku stejnou a třeba nula. Představte si, že je nula třeba. A tenhle jí má jedna. Takže je jasný, že jedna z těch složek, ta, která, já to teď tady nakreslím třeba A je tenhle, B je tenhle a C je tenhle, tak je jasný, že to malý C je přesně tohleto U. Jo? Že to je ta, to tak musí být. V těch ostatních složek nás zatím nezajímá jenom ta jedna, ale z ní je to jasný, že to tak musí být. A podobně to bude i pro tu složku, která je u toho Bčka, jo? To už nebudu tady znova, to je úplně to samé, analogicky. Analogicky to malý B je prostě ta druhá plošná souřadnice. U těch trojúhelníků, které jsou jako v tom opačném gardu, ty, které jsou takhle, je to jenom kombinatorický přehození. Je to podobný. Takže jako shrnutí, abyste v trojúhelníkové síti tohodle druhu, kterou vidíte tady, dostali ty celkové souřadnice pro texturu U a V, tak vám vlastně stačí vědět, z jakého trojúhelníka jste, a jaký je to jeho baricentrický, toho průsečíku, ta baricentrická souřadnice. To je asi jasný. A teď teda, co jsem tady minule říkal jako nešikovně, no já jsem jako říkal, že by každý ten trojúhelník v tomhletom BVHčku, v tomhletom nahoře, potřeboval mít u sebe údaje, jako ze kterého tělesa pochází a pak nějaký číslo třeba. Naštěstí se tohle dá absolutně zredukovat na úplný minimum. V podstatě trojúhelník. Já bych mohl teď tady vzít nějakou ještě výraznější barvu, kterou nevím, jestli tady najdu. A tohle to úplně takhle můžu jako škrtnout všechno. Vůbec nic z tohohle není potřeba. Jo. Jediný, co je potřeba, aby trojúhelník měl, je své IDčko, své pořadové číslo. Jo. Pořadové číslo je jediný, co trojúhelník musí mít a je to úplně i v souladu s tím, jak se třeba trojúhelníky ukládají na GPUčkách. Jo. Zkuste, nebo vzpomeňte si index buffer, GPUčko, vždycky tři indexy, jeden trojúhelník, další tři indexy, další. Jo, tohle jsou nějaký číslo, tady jedno číslo, druhý, třetí. A celkový index tady toho začátku té trojice, můžeme si představit, že vydělíme pole vrcholů, tak když to vydělíme třema, tak dostaneme přímo číslo, které je nula pro ten první trojúhelník. A to tady možná aspoň ten jeden, ten první je tenhle, nula je to pro tenhle trojúhelník. Jednička je to pro ten další a tak dále, to už tam kreslit do toho nebudu, jo, nula je tenhle trojúhelník. Jak to teď propojit s těma tělesama? Řekněme, všechno bychom se dozvěděli, kdybychom znali pořadové číslo trojúhelníka v tom bufferu, v tom poli, řekněme. Používáme třeba indexování od nuly, jak jsem to tady napsal. No to nebude tak těžký, koukněte, představte si, že všichni, kteří přispívají do té trojúhelníkové sítě, tyhle ty, jak je teď tady vybarvím postupně černě, vybarvuju, tak budou někde zaregistrovaný u toho BVHčka. A bude stačit, když každý z těchto objektů bude mít souvislý interval těch indexů. Jo, třeba první z nich bude mít 100 trojúhelníků, tak tenhle první z nich bude mít indexy 0 až 99. Jo. A ten druhý, tenhle třeba, ten jich bude mít třeba 1000, tak bude mít 100 až 1099, jo? Jestli jsem to teda správně spočítal, jo, asi jo. A tak dále.
Když vám BVHčko řekne, že se našel průsečík s trojúhelníkem číslo 356, tak se může akorát projít seznam těch zaregistrovaných objektů, najít, ve kterém z těch intervalů to bylo, pak odečíst ten offset, ten začátek, 355 jsem řekl, tak by to byl 255. trojúhelník z druhého objektu, z tohohle. A to je všechno. A kdybyste se mysleli, že by ten algoritmus tam toho hledání byl pomalý, jak si představte nějaký binární vyhledávání tam. Jo, kdyby jich bylo moc těch objektů, tak si to představte, že se to zase dá na nějakého vyhledávacího stromu uložit, aby se to našlo vždycky rychle. Jo? Za to budeme odměněni velikou výhodou. Ty low-level algoritmy pro výpočty průsečíků budou pracovat jenom s indexy trojúhelníků, jenom tam někde v jednom registru. Vždycky bude, co to bylo za trojúhelník. A to je veliká výhoda, protože to se třeba v tom RTX taky používá a tam je to prostě index trojúhelníků, tam je to číslo celý, který je v jednom z registrů toho GPUčka, respektive toho výpočetního procesoru v tom GPUčku. Jo, a když zjistíte, že to je 255. trojúhelník z toho druhého tělesa, tak už se k tomu tělesu můžete podívat na materiálové vlastnosti, na barvu, na všechny možné věci. Abych to teď ještě jako doplnil. A jak zjistíme tu texturovou souřadnici? No, tak si představte, že to těleso bude mít, kdybychom měli objektově orientovaný design, tak to těleso bude mít nějakou metodu, nějakou funkci, která říká, hele, jsem trojúhelník číslo X a mám takovýhle baricentrický souřadnice, převeď mi to na to U a V a on to umí. Jo? Protože jediný to těleso, ze kterého pochází ten trojúhelník, totiž ví, jak tam ty trojúhelníky mělo uspořádaný a skládaný. Kdyby to byla tahle trojúhelníková síť, a řekli jste jí 255. trojúhelník uvnitř tebe, tak mi řekni, jaký má ty souřadnice. No tak ona ta síť se koukne, kolik má sloupců, vydělí to, dostane počet, kolikátý řádek to je. Jo, prostě úplně normálně modulo děleno a modulo se jednoduše zjistí, ve kterém z těch čtverců to je. A pak se ještě musí vyřešit samozřejmě ty dva případy. Buď je to ta horní diagonála, jakoby, nebo ta dolní diagonála. A to už jsou technické záležitosti. Takže snad jsem vám aspoň trošku dokázal teď tak jako popsat tu lepší metodu, kde by se pro trojúhelníky nemuseli přímo pro každý trojúhelník používat odkazy na těleso, ze kterého ten trojúhelník pochází. Protože ten odkaz je implicitně daný tím indexem, který ten trojúhelník bude mít. A teď už konečně k těm průsečíkům nějakým, jo. Já jsem do naší repozitory přidal nový zdroják. Dal jsem si tam vlastně, já to teď tady otevřu v tom srdce ten pilotní program. Přidal jsem tam zdroják, který se jmenuje util, dal jsem tam jednu statickou třídu, dal jsem do ní pár nějakých funkcí, takových pomocných, užitečných. Protože to takhle děláme, přes ten git to děláme přes jiný adresář, než ve kterém vy pracujete, tak to je úplně na vás, jestli vy si tam normálně, pokud budete chtít to util použít, tak si ho vemte, okopírujte si ho ve svém gitu na to správné místo a můžete ho používat. Já ho tady ukazuju, já jsem si dovolil teda trošku zkomplikovat ten hlavní program, který tady doteďka byl. Vzpomínáte úplně na začátku, vytvořil černý HDR obrázek a v rohu byl pixel nějaký. Jo. Tak teď už je to zajímavější, já to nejdřív pustím. Já už to mám přeložený, že jsem si to teď před cvičením zkoušel, jestli to funguje. Jo. Už nakreslí něco docela hezkýho. No hezkýho, něco lepšího než předtím. Je tam bounding box, který je takovou jako bledě modrozelenou barvou, jakoby průhlednej, ještě abych si tam správně to všechno zorientoval, protože tam si dvěma úhlama z command line můžete řídit, kterým směrem se na to ta kamera dívá a je to fakt úplně triviální. To není ani perspektivní kamera, tak se nemusíte teď zlobit, že jsem tady prozradil, jak se dělá perspektivní kamera, protože to sami uvidíte, není perspektivní, to je jenom ortografická, taková ta rovnoběžná. Takže bounding box, to je jenom, aby se otestovali, jestli ten bounding box funguje. Pak jsou tady dole dva trojúhelníky, to nevidíte, jsou dva, protože oni jsou spojení do jednoho obdélníka. A pak je ještě uprostřed jeden v prostoru plavající vlastně takový trojúhelník, na kterým jsem zas chtěl demonstrovat baricentrické souřadnice. Vidíte? Krásně každý vrchol má jednu ze tří základních barev, red, green, blue, a já přímo
ta funkce na průsečík vrací baricentrický souřadnice toho výsledku a já to přímo použiju na obarvení toho pixelu. Jo, takže jsme se vynadívali na tenhle obrázek, já už tak nebudu ještě zavírat, jenom ho zmenším a koukneme se na zdroják. Zdroják vypadá tak, že pokud v příkazové řádce ten program najde dva argumenty a pokud jsou to čísla, může je přečíst jako čísla, tak je interpretuje jako dva úhly ve stupni, který říkají, jak se na to dívá kamera. To první je pitch, to je takový to, z jaký vejšky se na to dívá, a to druhý je jo, prostě z jakýho azimutu by se dalo říct, no vlastně. Když tam dáte dvě nuly, tak je to zepředu, je to takový nudný, není tam nic vidět, tak já jsem tam proto dal 10 stupňů, jako, že trošku z nadhledu 10 úhlových stupňů a trošku zepředu 30 úhlových stupňů. Jo? Ještě jednou připomínám, jo, nadhled a 30 stupňů zprava, takže to způsobí, že to, co by normálně byla ta přední průmětná, pardon, přední, no, nárys, tak to je tady takhle vidět, ale oni tam nejsou ty hrany, tam ta logika, uvidíte, proč to vypadá takhle, uvidíte za moment. Udělal jsem to, že jsem si do toho kódu tady natvrdo dal nějaký box, jsem udělal, že je tak velký, aby se hezky vešel na obrazovku, má svůj roh, levý horní roh, nebo levý horní přední roh, nebo jak to říct. Rozumíte, box je zadaný, bounding box, rohem jedním a potom velikostí. Jo? Takže ne nějakými mnoha vrcholy, ono to jde zadat opravdu jenom 6 čísly. Takže tady to skutečně tak je. Je to corner a size. To je hlavně proto, že přímo ty funkce na průsečík i to takhle vyžadují, aby to bylo zadáno. Jo? Box má vždycky jako je počátek a pak tam dáte kolik ještě rozsah v tom Xu a přičítá se to, jo? Takže to corner je nejmenší souřadnice X celého toho kvádru, nejmenší Y, nejmenší Z. Jo? A ta size je, kolik to bude, jak to bude, jaký rozsah bude celkově v Xu, jaký je rozsah v Y, jaký je rozsah v Z. Tak to je ten bounding box. Pak jsem do základny, aby to tam bylo právě zajímavější, jo? Ještě jednou, aby tady byla vidět základna, aby jsme se mohli opravdu kouknout, jestli se na to správně díváme ze správného úhlu, tak jsem dal dva trojúhelníky, takže jsem tady udělal ABC jako dvou prvkový pole, vždycky AB s indexem 0 je první vrchol. Prostě tady ten začátek je první trojúhelník, tady ten konec těch polí je druhý trojúhelník, jsou to prostě vrcholy normálně X, Y, Z. A pak jsem tam dal ten trojúhelník, který plave v prostoru, který je tam uprostřed. To jsem si nějak vymyslel, aby to hezky vypadalo, tak jsem si tady natvrdo dal takhle nějaký souřadnice. Takže ještě jednou shrnu, budou tam dohromady 3 trojúhelníky, 2 tvoří podstavu toho bounding boxu a jeden je ten vybarvený, ten barevný uvnitř. A pak je kamera, to je teda silný slovo kamera, jo. Mám tu její směr, kterým se dívá, je to ortografický, takže rovnoběžný promítání, jo. Směr, kterým se dívá 0, 0, 1. Ještě jednou bych chtěl připomenout, snažil jsem se dodržet stejný souřadný systém, jako máme v těch mých příkladech, co tam jsou pro ten ray tracer, takže je to levorukej systém. Čili X je doprava, to je tohle, Y je nahoru, to je tohle, a Z je ve směru pohledu, jo? A stejně tak to máme i v těch scénách ray tracingových, jo? Takže ještě jednou zpátky, tady ukazuju ve zdrojáku, tohle je směr pohledu, pak tam mám levej horní roh, tentokrát to je průmětný, proto tam mám to X min, X max, Y min, Y max úplně na začátku, tohle jsou vlastně rozměry průmětný. A to moje inner, aby vás tam nepletlo, jenom chci vysvětlit, co to je jenom jako vemu menší z těch rozměrů, aby se to vždycky vešlo do toho obdélníka, jo, do toho obrázku. A ještě tady pro ten bounding box, jak jste si všimli, bylo to ještě násobený 0,6. Jo. Takže jo, ještě koeficient, ještě jenom 60% z toho celkového rozměru toho obrázku bylo, aby se tam hezky vešlo, aby to tam bylo hezky vidět. Tak, ale zpátky k tomu. Jo, takže kamera je zadaná levým horním rohem a potom dvěma vektory. To je prostě tak, aby platilo, že pixel XY se spočítá jako P00 plus X krát DX plus Y krát DY. Jo? A to je jediný důvod, proč jsem to takhle udělal. Nejdřív jsem si to samozřejmě odladil, vyzkoušel jenom s tím směrem pohledu zepředu, ale právě to bylo nudný, že jsem to pak ještě změnil. A to, jak jsem umožnil kameru natáčet a dívat se ze šikma,
to jsem udělal velice jednoduše, vidíte to tady a může to tak zase být nějaká inspirace. Teď nemyslím, že byste podle toho přesně něco napsali, ale vidíte tady, jak se ty objekty dají používat z té knihovny OpenTK Mathematics. Vezmu ty dva úhly, které byly na command line, angle X a angle Y, a jakoby nejdřív to otočím, nejdřív je ten pitch. Otočím to podle osy X takhle, jo? Představte si, jenom, se díváte a ta osa X je takhle před váma, rovnoběžně s průmětnou. A vy to nejdřív takhle otočíte, jo? V tomhle smyslu dolů. Když dám kladné číslo, kladný úhel otočení, tak se to celý takhle skloní dolů. To znamená, jako kdyby vy byste šli nad to, jo? A druhý úhel v pořadí je, že použiju angle Y, čili úhel Y, a to je jo, pak se to vezme a podle osy Y se to otočí. Ještě jsem pak zjistil, že ta orientace je špatně, jak jsem tam dal mínus, aby pozitivní otočení bylo, že jde takhle doprava proti směru hodinových. Jo, ono je to po směru hodinových, což se mi nelíbilo, já jsem chtěl, aby se dívalo zprava. Tak. Jo, a tato dvojice rotačních matic je přímo z té knihovny Create Rotation X, Create Rotation Y. A vidíte, dokonce je v té knihovně, jsou pomocní funkce na třeba převod mezi stupněma a radiánama. Jo, takže to jsem se tam snažil najít, nakonec jsem byl úspěšný, opravdu tam ta funkce je, že jsem si ji nemusel tady psát sám. A tímhle dostaneme transformační matici. A teď to, co chci vlastně hlavně, k čemu to povídání moje teď vede, když už máme tu kameru takhle v tom pevném defaultním uspořádání, tak teď můžeme jenom vzít tyhle ty P1, P00, DX a DY a normálně tuhle transformační matic, všechny tyhle ty prvky přenásobit a bude to. Jo, a tím uděláte kameru, která bude otočená. Jedině si musíme dát pozor, z těchto čtyřech vektorů 3D, jenom ten P00 má charakter bodu, že to je bod. Ty ostatní mají charakter vektoru. Jo, takže znova připomínám, už jsem to tady říkal minule, bacha na to, transform position je něco jiného než transform vector. Jo, takže tady to máte takhle napsaný a vidíte to, že P00 transform position udělám a ty ostatní už jsou všechno vektory. Jo, proč jsou to vektory? P1 je směr pohledu, to je jasně vektor, a to DX je vektor, protože to je jakoby vektor mezi pixelem 0, 0 a 0,1. Jo, to je, rozumíte, ten kousíček takhle doprava, který musíte jít, abyste našli sousední pixel, který je víc pravo, a DY je, kolik musíte jít, abyste našli sousední pixel, který pod váma, jo? Takže vlastně to je celý. A teď už se blížíme k tomu, konečně tomu cyklu, tady ty dva forcykly, který dělají ten obrázek. Ještě jsem si tam dal do konstant barvu toho boxu, ještě jednou, to je tahleta, jo, to je tahleta, barva boxu. Pak jsem chtěl trochu jinou barvu toho, té báze, a ten trojúhelník, co je vevnitř, co tam jakoby plave, vznáší se, ten má barvu určenou právě těma barycentrickýma souřadnicama průsečíku. Jo, takže velice jednoduché, jeden řádek říká kameru, mění P0 pro ten pixel. Vidíte P0, 0 plus x krát a tak dále. Připomínám, rovnoběžní promítání P1 měnit nemusíme, to je pořád stejný. A teď postupně protnu bounding box, ty trojúhelníky v té základně, v té podstavě, a potom ten plavající trojúhelník a má to tuhle tu prioritu, takže ta barva se přepisuje postupně a když je protnutý ten barevný trojúhelník, tak on přepíše tu barvu, když by byl protnutý ta báze, tak přepíše ten box a když není ani jeden z trojúhelníků a jenom box, tak tam bude barva toho boxu. Rozumíte, proto je to takhle v tomhle pořadí. Raybox Intersection je první funkce, kterou vám tady chci ukázat z té knihovny mojí. Jaký jsou parametry? P0, počátek paprsku P1, směrový vektor a teď ten box zadaný, jak už jsem jednou říkal, těma dvěma, jedním bodem a jedním vlastně jakoby spíš vektorem, což je size, což je ta velikost. Budeme na tu funkci, já tady její tady chci ukázat pořádně. Bohužel se nevejde na obrazovku, není zase tak krátká, ale co se počtu nějakých operací týče, není moc náročná na výpočet. Jo? Chci ukázat výstupní parametr, to je ten poslední. Tam se normálně, je to dvousložkový prostě double, vektor 2D, ale nemá to význam žádného vektoru, jsou to dvě čísla, který, když existuje průsečík, tak se vám tam vrátí v tom té parametru, odkaď kam na tom paprsku byl ten box. Jo? Rozumíte mi, jak to myslím. Jo? Máte paprsek, máte nějakou, box je takovej, že takhle máte box, to je teď jedno, a paprsek, P0, P1. A když najdete průsečíky,
tak najdete vždycky dva, jo, to ještě jako bych chtěl říct, že ignoruju takový ty, jako kdyby to, se to dotklo jenom nějakého rohu, nebo to nebudem počítat, jako kdyby to tam nebylo. A tohle je T0, nebo T1, a tohle je T2, a tohle je ten paprsek, jo, jak je takhle celý, ta celá přímka. A to, co já vám vrátím v té funkci, je přesně tady to result, jo, který se tady vrací. Tak to result je, jeho xová složka je T1 a jeho yová složka je T2. Ještě, aby se to lépe používalo, tak si všimněte, je to funkce vracející bůl. My často jenom potřebujeme vědět, jestli to zasáhlo nebo ne. Proč? Vzpomeňte si, u těch urychlovacích metod máme box, bounding box, a když ten paprsek ho zasáhl, tak my jenom potřebujeme vědět, jestli ho zasáhl. Protože jestli jo, tak musíme do něj vlézt dovnitř a testovat ty tělesa vevnitř. Takže vlastně nepotřebujeme vědět. Ne vždycky to result potřebujeme vědět, a někdy třeba jo. A v takovém případě využijeme jenom tu boolovskou návratovou hodnotu. Ta je false, když se neprotnul paprskem, a true, když se protnul. No a teď to tady už nebudu asi úplně rozepisovat. Je tady úplně podobný kód pro směr X, Y i Z a v každém tom směru se dělají nějaký testy. Je to celý udělaný tak, aby se tam co nejmín dělilo, ale bohužel, pokud to projde až do konce, tak se tam třikrát dělí. Jo. Proto existuje i varianta v té knihovně, to už nebudu úplně podrobně tady ukazovat, která by v případě, že byste pro jeden paprsek, jo, to jsem ještě chtěl říct, kde se dělí? Dělí se směrovým vektorem paprsku, jeho xovou složkou, ypsilonovou a zetovou. Takže kdybyste měli jeden paprsek a mnoho boxů, tak si tohle dělení uděláte u sebe, dáte do toho P1 něco jiného, po složkách převrácené hodnoty tam dáte a pak budete volat jinou funkci, jo? Ale to tady nebudu teď už, nechci to komplikovat. Na tohle není žádná chytrost, to je prostě to jsou trojčlenky a jednoduchý odvození, to by se si udělali na papíru a s papírem a s tuškou to samý. Není to prostě nějaký super chytrý algoritmus. A kdybyste přesto chtěli, koukněte se na geometrictools.com, tam tyhle ty algoritmy jsou, ale tyhle zrovna jsou. Asi tady to zase není potřeba, jo. Takže to byl box. Teď ty zajímavější budou ty trojúhelníky, nebo ne zajímavější, prostě pak jsou trojúhelníky. Používám Ray Triangle Intersection bez nějakého toho. Používám variantu zase v té knihovně je několik variant. Hlavně se liší tím, jak jsou zadané ty body. Buď jsou vektor 3D, nebo jsou vektor 3. Paprsek je, myslím, vždycky vektor 3D. A jaké mají parametry, na to se zase podíváme do toho zdrojáku. Je tady ohromný nahoře komentář, který jednak říká, že to je Moller-Trumbauer algoritmus, který si za chvilku můžeme ukázat třeba na té Wikipedii. To je jeden z takových těch slavnějších. Máte tady i několik dalších odkazů, dokonce odkaz na článek, kde si o tom můžete přečíst a tak podobně. Je tu jedna řádka ještě vysvětlení toho barycentrického systému souřadnic. Když my přitom pro to barycentrický používáme tady ten poslední parametr, jo, tady to UV, a taky tady jenom vysvětlený, který to U a V to je z těch třech původních koeficientů barycentrických, tak je to tak, že tam chybí ten první, ten C u toho bodu A, ale u toho B je to ten U a u toho C je to ten V. Jo? Tak ty U a V vám ten algoritmus spočítá. Samozřejmě za předpokladu, že došlo k tomu průsečíku, že ho našel, že existuje ten průsečík. Tak, tohle je algoritmus, ten se mi možná podaří na tu jednu stránku. Jo, podaří. Ten je takový geniální, protože opravdu je krátký. Jo. Teď tady, tohle jsou parametry, tak počáteční bod, směrový vektor, potom tři vrcholy toho trojúhelníka. A to je další dobrá věc. Mnohý algoritmy potřebují, někteří jsou o malinko rychlejší než tenhle, potřebují, abyste k tomu trojúhelníku ještě dopředu předpočítali nějaké další hodnoty. Víte, jak to myslím, jo? Že tam jako vstup potřebují nejenom ty vrcholy, ale ještě něco jiného. Tenhle tu nevýhodu nemá. Tady jenom dáte tři vrcholy, či 9 čísel, a je to 9 čísel definuje trojúhelník. A to jsou tyhle ty ABC, já je tady teda mám malýma písmenama, to už jsem nechtěl přepisovat. UV budou ty barycentrický, který se vrátí jakoby validní jenom v případě, že ten průsečík existuje. A celá funkce vrací double, což bude ten parametr T, a je tam dohoda, konvence, že je to minus nekonečno v případě, že průsečík neexistuje. Jo, takže vy si to musíte otestovat, jestli to není nekonečno.
nebo minus nekonečno. A když je to minus nekonečno, znamená to, že průsečík nebyl nalezen. Tak a teď už se koukneme na ten algoritmus vlastní. Budeme si všímat jenom těch složitějších operací. Nějaký dva B minus A a C minus A dva vektory pracovní si vytvoříme. Tohle je cross product, to znamená vektorový součin. Jo? Je tady jeden vektorový součin. Pak je tady skalární součin, což je triviální věc. Ta v některých výpočetních systémech to je jenom jedna instrukce dokonce. A už vidíte, že se tady může stát, že když vyjde tady to det, ale to bychom museli mít velký štěstí, nulový, takže už máme negativní výsledek. Jo? To je zrovna, když by ten paprsek ležel v rovině, která je rovnoběžná s rovinou toho trojúhelníka, tak je negativní výsledek. Asi bych měl ještě zdůraznit. U boxu jsme ignorovali doteky po stranách nebo v těch stěnách. Tady ignorujeme, kdyby paprsek celý ležel v rovině toho trojúhelníka. To se bere jako negativní. Jo? Rozumíte, díváte se na trojúhelníka, můžete si takhle, to je taková konvence, řeknete si, když se na trojúhelník dívám takhle přesně v jeho rovině, tak ho nevidím, tak tam prostě není. Jo? Jenom abych pro ty z vás, kteří jsou trošku puntičkářský, tak to vás mohlo napadnout, jo? Tohle hned první negativní, vracím false, nebo vracím negativní výsledek, to je i v případě, že bys byl v té rovině toho trojúhelníka. Tak a teď se udělá první dělení. Jo, počkejte, ono tam asi bude jediný. Teď se udělá jediný dělení, který tam je, tohle. Zase se spočítá jenom nějaký vektor, pomocný TVC, a pak už jsou tam jenom jeden skalární součin. Tady teď už si nepamatuju, pro jaký případ je tahle ta negativní. Asi je to jeden z těch testů, ono je to vlastně přirozený. Vidíte to? To je jeden z těch. Počítám UV.x, jinými slovy, počítám baricentrickou souřadnici, která bude tady pro ten vrchol B. Jo? To se dělá tady takhle, tady. Jo? Otestuju ji a už se mi může stát, a to už se může stát docela často, že zjistím, že průsečík není a žádný výpočet dál nemusí pokračovat. V případě, že tady ty testy nevyšly negativně, tak se pokračuje dál. Musí se udělat ještě jeden vektorový součin a jeden ještě skalární. Zase tady ještě nějaký násobení, ale to jsem mi předtím vynechal. A udělá se druhá sada zase dvou testů. Tady se dělalo, jestli ten baricentrický koeficient je menší než 0 nebo větší než 1, tak to by prostě v obou případech bylo špatně. A tady musím ten druhý baricentrický koeficient. Vidíte ten UV tečka velký Y? To je tenhle, co je u toho vrcholu C. Jo. Tady ho testuju, nesmí být záporný zase. A menší než 1 nebo větší než 1 to neudělám, protože já rovnou ho sečtu s tím prvním. A jejich součet nesmí být větší než jedna, jo? Aby to byl trojúhelník. A to je celý a tím jsem skončil. A pak je tady jedině, jo, abych zjistil správně, já už vím, abych zjistil správně ten parametr T, tak tam přece jenom musím ještě jeden skládní součin udělat. A tady to return, tady vrací správnou hodnotu toho parametru T na paprsku. Jo, takže tohle je docela slavný algoritmus, ještě jednou řeknu, výhoda, nepotřebuje nic než těch 9 čísel, které zadávají ten trojúhelník, nevýhoda, jiný algoritmus, který je z Brna, kolegové na Brněnský technický univerzitě ho vymysleli a jsou taky tím slavný. Ten je malinko rychlejší, ale potřebuje 12 reálných čísel na popis trojúhelníka, což je jenom o 3 víc. A v podstatě to prakticky není velká nevýhoda, ale přece jenom je to víc čísel. A musí se to dopředu předpočítat. Ten druhý, ten, jak říkám z Brna, to je tenhle, Havel-Herold. Tady je na něj odkaz a já už jsem si ho tady, myslím, někde otevřel. Takže Havel-Herold je to z roku, tady je to napsané 2009. Celý je to, nebudem si to tady rozebírat, je to pár stránkový, výborně se to čte, je tady zdroják, můžete si to sami, no dokonce 4 stránky, jenom myslím, nebo 5, jo. Je to fakt krátký. Ale nebudu to teď popisovat, možná tady ukážu jediný tenhle ten obrázek. Celý to rovnou pracuje s těma baricentrickýma souřadnicama, v podstatě to nepočítá nic jiného než ty baricentrický. A používá se tam takový trik, že máte rovinu toho trojúhelníka a pak máte dvě roviny, které jsou u těchto dvou hran a jsou kolmí na rovinu toho trojúhelníka a pro tyhle ty tři se počítají vzdálenosti toho bodu, tohodle, od těch rovin a z toho pak vyplynou, vidíte tady pro to U a pro tohle V, takže všimněte si dokonce,
Havel Herold použili úplně i stejnou tu notaci, jako tam mám já. To U je ta barycentrická, která patří k Bčku, a to V, vidíte, je barycentrická, která patří k Cčku, jo? A tak tomu Ačku se tam nepoužívá, jo? Protože ta se dostane jako doplněk do jedničky. Co je na tom zajímavý, tak jednak tady máte kompletní zdroják. Tady, ten začíná tady dole, na stránce 3 úplně dole. Tady jsou, že paprsek je popsaný homogenně, homogenníma souřadnicema, čili čtveřicema. OX, OY, OZ, OV a potom DX, DY, DZ, DV. To je origin a direction, jo? To je počáteční bod a směr samozřejmě. Musíte to mít správně, jako ve smyslu origin je bod, takže tam musí mít v tom dvojitým V jedničku a tam to druhý musí mít v tom posledním nulu, protože to je vektor. Jo? Ale to vlastně se stojí, protože to si tam jednou do toho registru dáte, je to tam. A teď ten precomputed triangle je tohle, koukněte, jo, vidíte. Pro každý vrchol 4 čísla tam musí být. A nejsou to... To není teď homogenní, jo? Ta čtvrtá číslo, to je něco jiného. Skoro to vypadá, že to je ten z toho implicitního vyjádření té roviny, že je to tamto D, ten absolutní člen. Jo? Víte, jak je tam vždycky u té roviny, je tam normálá, to jsou 3, X, Y, Z, a pak je tam ten absolutní člen. Myslím si, že něco takového to je, ale já jsem si takhle podrobně teď znova nečet. Když tak, koho to by to zajímalo, jak si to přečtěte. A potom struktura HIT je pro ten výsledek. Dostanete ten bod, dostanete T, dostanete U a dostanete V, jo, což je vlastně... To bychom i u toho předchozího Mollerova algoritmu taky měli, ale tam jsme to udělali nějak úspornějc. Respektive tam nebylo to XYZ. Pak je tady kód, který obsahuje, jak asi vidíte, že to nejsou normální instrukce. Jinak je to teda v Cčku, jo. C++. Ale jsou tady takové instrukce, což jsou přímo intrinsic vložení assemblerské instrukce, která používá SSE 4. To znamená, to jsou takové ty vektorové instrukce, co mají ty sady multimediální, už asi 20 let to Intelové zavedly a pak to všichni výrobci procesorů taky dávají do svých procesorů. A je tady přímo to postavené na těchto instrukcích. Koukněte se, tam není žádný normální příkaz. Tam jsou jenom ty SSE 4 instrukce. Tak je to sice napsané v Cčku, ale je to napsané jenom těma instrukcema. A mám takovou ne špatnou zprávu, ale já jsem si ho pochopitelně pokoušel kdysi, teď jsem to nenašel kdy, takže jsem vám ho nemohl přinést, ale jsem si ho pokoušel adaptovat, že jsem si ho chtěl vzít tady, prostě naprogramovat a našel jsem tam chybu a já už si nemůžu vzpomenout, kde ta chyba. Je tam něco blbě, nefunguje to. Takhle, jak je to v tom článku. Přijdete na to podle mě docela snadno, protože to je taková chyba, která na první pohled vás pak tam bouchne, že to není tam jako syntaktická chyba, je tam něco špatně prostě. Někde nějaký řádce je špatně to číslo napsané, nebo něco. A nebo můžete napsat e-mail těm jednomu z těch autorů a oni vám rádi odpoví. Jako, já jsem jim, myslím, napsal a oni to, mi to kvitovali, jo, že se tam přepsali, když to tam opisovali z toho zdrojáku, že to přepisovali do článku, takže tam udělají chybu při tom přepisování. Jo, ale jinak to teda funguje. Je to tohle, když máte procesor, který má SSE instrukce, tak tohle je ten úplně nejrychlejší. A když vám nevadí, že musíte mít 4 čísla na vrchol pro předzpracování těch trojúhelníků. Velice se to hodí a prostě tady má nějaké měření, ale ono to bylo před x lety, takže doteďka si myslím, že je nejlepší. Nevím, co hardwareově zabudovali konstruktéři v NVIDII, když dělají to RTX, co tam dali, ale myslím si, že je dost pravděpodobně, že tam dali tenhle algoritmus spíš. No. Ale nevím to úplně jistě, to jsem se jako tak podrobně zase to nestudoval. Jo, takže, abyste viděli, tady je další algoritmus, no a jak se můžeme kouknout do toho zdrojáku našeho, já jsem tam ještě napsal asi jeden, ten si už teda nepamatuju, ještě nějaký původní, tenhle se jmenuje Trumbor Miller, nebo Miller Trumbor, a pak ještě Wardův, Ward jako dvojitý V, W-A-R-D. A myslím si, že ten Mollerův z toho vychází, z toho Warda, takže už je zbytečný si ho tady ukazovat, že ten Meller s tím Trumborem vylepšili ten Wardův, mám takový dojem. Ale každopádně, kdybyste se chtěli kouknout třeba na tu Wikipedii, tak tam podle mě najdete i nějaký odkaz, z čeho to prostě vychází. Jo, jinak tady vidíte tenhle mářskou stránku, implementace v C++, implementace v Rustu, Javě ještě, no. Takže to je asi tak to, co jsem vám chtěl ukázat. Ještě jednou vám tady ukážu ten obrázek. Takže vidíte, barycentrické souřadnice fungují. Jo, já jsem to ještě zapomněl dodělat, pardon. V tom našem programu
Když jsou to ty, ještě jeden z těch trojúhelníků v té základně, tak se tam dá barva té základny. A pak se naposled vždycky ještě dělá průsečík s tím, jak říkám já, když s tím, co plave ve vzduchu, tam tím trojúhelníkem ABC. A když tam vyjde průsečík, tak se tady koukněte, UVX a UVY použiju do green a blue a do red složky použiju 1 minus UVX minus UVY. Takže je to jakoby na podobu, jakože ten trojúhelník ABC má vrchol A červený, vrchol B zelený a vrchol C modrý. Jo? A je to přesně takhle vidět i na tom obrázku A, B, C. A nechal jsem tam to, že kdyby náhodou ani k jednomu průsečíku nedošlo, vidíte, že to kolor je normálně nula na začátku. Nul. A když zůstane nul, tak se tam žádný putpixel nevolá. A to si asi i vzpomínáte, to bylo i z toho prvního pilotního ukázku je programu, že tam je černá barva, jo, že default v obrázku je černý. Takže tahle ta bledě zeleno-modrá je tam, když to protlo ten box, tohle, když to protlo podstavu a tohle, když to protlo trojúhelník. Takže kdybyste někdo dělali nějaký ty rozšíření, které jsou tam pak dál, tak si můžete tohle normálně vzít, nemusíte to jako vůbec programovat. Jo. Trošku jsem v tomhle smyslu i opravil, myslím, že tu dokumentaci, ale jenom, že jsem tam připsal, že tam existuje. Jo, tady jsem připsal util.cs jako jeden soubor navíc a jinak se tam nic jako nezměnilo. Ten hlavní program samozřejmě, vůbec ho můžete ignorovat, nebo se opuste, jestli vás to zajímá, můžete se koukat, jak třeba počítá. Na příští cvičení si necháme ukázku nějakých textur a dneska ještě, pokud byste chtěli mi něco ukázat nebo měli nějaký problém, tak ho tady s váma budu řešit a necháme, ten záznam už nechám být a zastavím ho. Možná se ještě zeptám, jestli nemáte nějaký dotaz, který by stál za to, aby byl zaznamenaný do toho záznamu. Narazili jste něco, co vám třeba, když ne, tak při nejhorším nebude jenom v tom záznamu. Tak jo, takže vypínám záznam, i zvuk, i obraz a budu se věnovat vám.